se musím podívat, jestli tam svítí ta červená tečka. Minule jsem natáčela vlog a ta tečka tam nebyla, jo. Jsem to pak musela natáčet znova. Vydržte chviličku. Tak, Lukáš. A já. Jo? Už to filmuje, jo? Jo. Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásný, příjemný úterý. Úterek, hele, druhý pracovní den v týdnu, včera jsme si o tom popovídali, jaké to je, když je pondělí a jak to na vás působí. Já vám děkuju za vaše reakce. Většina z vás se shodla v tom, že opravdu pondělí je den jako každý jiný, jako třeba neděle v mém případě, že jo, protože já pracuju taky v neděli. A nezpůsobuje vám to žádné psychické problémy. Na zdraví. Já jsem si k dnešnímu dobrému dni, k dobrému úternímu ráno dala tenhle ten výborný páreček, protože Jarka Broky párky ráda. A Jarka Broky má ráda párky s hořčicí, a to s kremskou. A jsou výborný. Nehledě na to, že dneska budu potřebovat být opravdu dobře najezené, protože na nějaký jídlo v práci nebude ani čas. O tom za chviličku. Dneska ráno jsem se zbudila a hned mi moje máma hlásila. Prosím tě, pust si ze záznamu pana Xavera, teda respektive paní Karolínu Stoněkovou. Ona o tobě hovořila na tom v XTV, jako v jejich livestreamu, jo? Pondělním, pravidelním. Já se omlouvám, já jsem včera večer vypnula všechny sociální sítě, protože jsem si řekla, jako já se musím vyspat, musím si odpočinout. Navíc jsem měla odpolední, takže jsem přijela vlastně nějak tak těsně, když začalo to vysílání, a šla jsem prostě spát, takže jsem to neviděla v liveku. Nicméně příště si na to asi udělám čas, abych to v tom liveku zhlédla. Nicméně archiv je velice dobrá věc, a tak jsem se o sobě dozvěděla takovou průpovídku, kterou používají hodně hejtři v rámci mojí osoby. A přesně to řekla paní Karolína, já si dovolím takovýhle familiární oslovení, paní Karolína. Samozřejmě, že to byl přeřek, že jo? Ale mě to velice pobavilo, protože ona tam řekla Jarda Broky. Jak na to paní Karolína, prosím vás, pěkně přišla? On jí tam někdo poslal donate 100 korun a napsal tam Jarka Broky na hrad. A ona to samozřejmě špatně přečetla, jo? Opravila se, jo? Takže neberu to jako nějakou urážku, a já jsem se tomu opravdu srdce zasmála. Nicméně jsem poslouchala dál její rozhovor, nebo respektive vyprávění o tom, o LGBT, nebo jak se tomu říká, LGBT komunitě, že jo, s kterou já se v žádném případě nestotržňuji, tím to chci zase teď jako vypíchnout, že já se nestotržňuji s žádnou LGBT komunitou, ačkoliv mám, už je to pěkně dlouho, tyjo, hergot, 18 let po změně pohlaví. Jak jsem řekla, dalo by se říct, že všechno podepisuju to, co jste řekla, kromě jedné věci. Nesouhlasím s vámi s tvrzením, že stejnopohlavní páry by špatně vychovali dítě a že by si ho brali jenom z důvodu, že by to byla pro ně jako nějaká hračka, koťátko, myšátko, nebo já nevím, co jste tam všechno řekla. Že by to mělo jenom jako pro pobavení. Nesouhlasím s váma, znám spoustu jinak orientovaných lidí, než jste vy. Dalo by se říct i o mně, že mám jinou orientaci, i když já se teda nestotožňuji s LGBT komunitou v žádném případě a nesouhlasím s jejich programem, hlavně s spolkem, já tomu už dneska můžu říkat spolek, se spolkem Transparent, jo, protože ty vymýšlejí samý bejkárny. Ale vrátím se k těm dětem. Víte, já si myslím, na rozdíl od vás, že stejnopohlavní páry by daleko lépe třeba vychovali třeba například adoptované dítě, než by jej vychovali normálně klasický heterosexuální páry,
a že by jim dali opravdu jako tu péči a lásku, nebudu teď prosím vás říkat mateřskou, protože máte pravdu v tom, že jako zařazení dítěte, nebo respektive buď to adopce, nebo výchova vlastních dětí v heterosexuální rodině, muž, žena, dítě, je samozřejmě, že to nejlepší pro dítě, co může být, ale musíme taky zvážit určitý alternativy s tím, že je hodně dětí, třeba například v dětských domovech, nemají tohleto zázemí a byli by opravdu i vděční za to, kdyby si je třeba stejnopohlavní páry ujali. Jo. A pokud takhle kolikrát vím, já jsem nezaregistrovala nikde žádný nějaký článek o tom, že by třeba jako, když jsou děti u stejnopohlavního páru, protože může být, prosím vás pěkně, lidi se rozvádějí, že jo, heterosexuální chlap najednou zjistí, že je gay, rozvede se s manželkou a žije potom s přítelem a dám příklad, že může mít i dítě ve své osobní péči. Takže pokud by tohleto jako nebylo, anebo by to bylo jako uzákoněné, že oni nemůžou vychovávat své děti, tak by ty děti mohly být taky odebrané. Na tohleto taky se musí brát jako důraz, jo. Protože já se nevyznám, prosím vás, někdy nejsem žádná právnička, nevyznám se přesně v těch věcech, ale zase na druhou stranu si myslím, a z mýho zlaického selského rozumu, když vidím kolikrát, prostě teda dobře, klasická rodina, chlap, ženská, parchantmac, že jo, fotr mlátí ženskou, přijde z hospody, ožhralej domů, zmlátí nejenom tu ženskou, ale zmlátí i to dítě a pak jde do hospody, nezlobte se na mě. Nikdy jsem nezaregistrovala, že by stejnopohlavní pár ublížil dítěti. U heterosexuální páru ano. Jsou to plný kolikrát noviny. Jo? Takže takhle. Tohle to je opravdu na hodně zvážení a já třeba doporučuji, ať jsou v tom zapojeni třeba psychologové, který budou prostě tu rodinu stejnopohlavní sledovat, budou tam, jo, a nechci teď hovořit o nějakých sociálkách, jo, ale o psychologách. Aby měli jistotu, aspoň teda v tomhletom začátku, pokud by tohleto prošlo, tak, že to dítě má péči jako v jakýkoliv jiný rodině. Tak, jinak s tím ostatním, jak jsem říkal, s tím s vámi souhlasím, svazek manželství, muž, žena. Stejnopohlavní páry nemůžou uzavřít manželství. Bourali bychom tady nějaký dlouholetý tradice, jo, a myslím si, že bychom vytvořili pro následný pokolení pořádný chaos, jak vlastně má vypadat klasická rodina. To znamená, pokud tohleto vymýšlí ta zmiňovaná organizace, ten Transparent, jo, ono je to prosím vás jenom pár lidí, to je asi v počtu 5 lidí, co tam jsou, v čele s jednou madám, s kterou mám jako dost vyostřený názory, která o mě píše samý nesmysly, že jo, jako když se jí třeba slušně na něco zeptám, tak hned jako ty jsi stará garnitura, ty jsi stará transveteránka a ty už nám do toho nekecej a my jsme mladí a my to tady prostě budeme určovat tenhle ten směr. A já jim zase oponuju s tím, že transsexualita, jo, že teď se zase dostáváme trošku jako do toho posledního písmena, to T, což znamená transsexualita, nebo transgender, tak, že oni jako ti mladí teďkon už jedou úplně v jiném trendu, moderním, a já tomu zase říkám, že oni vytvářejí z transsexuality, nebo respektive z poruchy pohlavní identity, módní trend. A s modním trendem v rámci této diagnozy já nesouhlasím. Tudíž, když se vrátím zpátky k tomu manželství, já bych se vůbec nezaobírala takovýhlema ptákovinama, co tam řešejí v té sněmovně, nebo tam v tom parlamentu někde, nebo tam někde, kde se o tomhle tom rozhoduje, ale zaobírala bych se tím, že pokud teda existuje registrované partnerství, tak jim dejte stejný práva, jako mají klasický manželé, pokud ty lidi budou v registrovaném partnerství, tak ať po sobě můžou dědit, ať po sobě můžou, já nevím, cokoliv, jo, ať můžou vychovávat klidně i to dítě, jo, ale nenazývat to, prosím vás, pěkně manželstvím. Byl to i dotaz od mých sledovatelů, jaký mám na tohleto názor, a názor mám na to, že manželství uzavírají pouze muž a žena.
Tak. O tom už teďko jako o tom žádná, dál se o tom bavit nechci. Ale pobavilo mě to, takže na to děkuju. A on vám, když tak pán Luboš Ksaver Veselý, paní Karolíno, řekne o mě víc, protože se známe léta, že jo, tak vám o mě něco poví a vy si aspoň doplníte svoje klasické vzdělání, jo, a už teďkom budete vidět, kdo to je Jarka Broky. Jo, ono to taky radím tím, že já jsem byla po 10 letech násilně odebraná z Wikipedie. Jo, a což je zase jiné šále kávy na parketa, o kterou jako řeším, nebo vlastně už teďko neřeším, protože mi je to úplně jedno. Ale proto se taky o mě lidi nemůžou dozvědět ty podstatné informace. Proto taky existuje YouTube kanál Jarka Broky, ze kterého se dozvíte ty objektivní informace přímo per huba ode mě. Přátelé, já to dneska dělám fakticky jenom krátký, tenhle ten úterní vlog s tímhle tím dobrým párečkem, protože až to sním, tak to sestříhám, skočím do auta a potom skočím na 9. A prosím vás pěkně, teď zase, jestli mě sledujete některý, nebudu skákat na 9letou holčičku, skočím na 9 tramvaj, jo, protože mám dneska žižkovskou šichtu a tu tramvaj budu dneska řídit až do nějakých 11 hodin do noci. A podle toho, jak sleduju ty jízdní řády, tak tam není kolikrát na těch konečných ani časy dojít na toaletu. Jo. Takže proto se teď musím dobře najíst, abych byla dobře najezená, abych tu svoji šichtu mohla dobře vykonávat. Tak. Mějte se všichni fajn. Krásný, příjemný úterý ještě jednou a čau, Jarka Brky.